velké pozdravy divákům televize Noé a já tady moc nemám co dělat, protože toto je festival mladých a jak tady Vítězslav Wurst mluvil, tak mám připravený takový vtípek. V roce 1989, když byla sametová revoluce, tak my jako studenti biologie jsme byli v páťáku a tak jsme se dostali do toho víru té revoluce a organizovali jsme také na naší přírodovědecké fakultě přednášky a setkání s různými osobnostmi a mimo jiné jsme pozvali jakéhosi kazatele adventistické církve Vítězslava Wursta a to byl prosím pěkně tatínek. Takže vidíte, že já už jsem fakt jako dinosaurus, tady už jako nemám na festivalu mládeže moc co dělat. Moc prosím o pozornost, máme 45 minut, nasypeme to tam, přednáška snad by... No, uvidíme. Pojďme. Krajina, zrcadlo duše. Dneska obrovské téma a zejména obrovské téma pro křesťany, protože já vycházím z katolického prostředí, neb jsem katolický kněz a občas se s tím člověk jako pořád ještě setkává, že ty hlavní témata jsou potraty a eutanázie a takový a příroda to přece jenom je trošičku stranou z obavy z určité prostě ezoteriky nebo z jakéhosi východu nebo tak, aby někdo nezbošťoval přírodu a podobně. 25. května 2015 papež František napsal absolutně přelomový text, encykliku Laudato Si, a snad se od té doby ledy pohnuly. Pojďme se na to podívat. Dneska v Evropě máme vůči vztahu k přírodě de facto dva takové velké směry. Ten první je takový ten utilitaristický vytěžit a prodat. Prostě hodnota přírody rovná se hodnota minerálů v ní obsažených, hodnota ovce rovná se hodnota její vlny a masa a možná mléka. Jakoby na každé pampeličce, na každé motýlku byla nějaká visačka s cenovkou, za kolik by se to dalo zpeněžit. Vytěžit a prodat. Příroda je inventarizovatelná fakticita, příroda nám má sloužit, hotovo je to skladiště věcí, skladiště minerálů. A krásně tady tento film, já už jsem opravdu starší člověk, tak já si vzpomínám ještě na film Avatar, vy už asi ne, kdy v tomto science fiction filmu nebo fantasy filmu, jak se to jmenuje, ten režisér to možná vědomě, možná nevědomě krásně znázornil. Je to jakási cizí planeta, na které je nějaký velmi významný minerál, který je potřeba vytěžit a vlevo tam máme tady toho chlapíka, to je ten nějaký ten šéf té americké armády, takový ti kapitalisti, vytěžit a prodat, domorodé obyvatelstvo dáme stranou, vyhladíme a podobně. A vpravo tam vidíte toho modráska, to jsou ti obyvatelé tady té divné planety a to jsou ti dobří, jo, ti jako mají tu přírodu rádi a žijí v ní, ba dokonce, tady už křesťan trošičku jako zaváhá, když je ta rozhodující bitva, tak oni se tam pomodlí u nějakého stromu a ta Mother Nature jim tam potom pošle nějaké nosorožce do té závěrečné bitvy a pochopitelně dobro zvítězí nad zlem a hotovo. Ani jeden z těch přístupů není křesťanský. Jo? Ten přístup levý, to vytěžit a prodat, takhle to není. My se dozvíme za chviličku, že příroda není jenom skladiště věcí, ale je to především cesta k nebi. Je to místo, skrze které čteme boží poselství. Augustin by nám řekl, že máme ty dvě knihy k poznání Boha. Ta první je Písmo svaté a druhá je kniha přírody. A zjistíme, že Augustin překvapivě, obrovský učenec 5. století, tak svým posluchačům doporučuje ke čtení spíše tu knížku číslo 2, neboť málo kdo umí číst a psát, málo kdo je natolik zámožný, aby mohl mít doma papíry nebo pergameny s božím slovem, ale soudí Augustin, v přírodě si může číst každý, i ten, kdo je i literární, negramotný a navíc je to zdarma. Příroda je kniha, ve které můžeme se dozvědět, co si důležitého o Bohu. Toto bude jedna ze základních myšlenek této přednášky. Takže nejenom ta inventarizovatelná fakticita, ale je to cesta k nebi. Na straně druhé, první kapitola knihy Genesis. Bůh 6. dne stvořil zvířata a člověka, 5. dne tam má ty ptáky a ryby. Příroda je božím dílem, stejně jako člověk je, nicméně, ale taky nic více. Kdo si přečte Genesis 1, tam je absolutně jasné, že nelze zboštit ani zvíře, nějaké zlaté tele, ale nelze zboštit ani člověka. Člověk je božím dílem, příroda je božím dílem, nicméně, ale taky nic více. Tak pojďme dál. Ano, krajina zrcadlo duše, jasně.
Jo? V Severní Koreji ještě za Kim Il-sena, tak tento Kim Il-sen, zakladatel té generace Kimu, tak prostě nechal popsat ty hory těmi svými velkými citáty. Ty jednotlivé znaky byly několik metrů dlouhé. Prostě příroda je dobrá na to, abychom indoktrinovali ten národ nějakou ideologií, jinak tam nic nehledejte. Můžete si vzpomenout na ty megalomanské stavby komunismu, to poručíme větru dešti a podobně. Tady mám ten horní Jiřetí, no tak jako OK. A tak. No a teď, protože přednáška má jenom 45 minut, tak bez úvahy už kdo za to může, tak někteří Descartes chrání, někteří mu říkají, že Descartes právě udělal to, že se díváme na přírodu spíš tak, jako na to res extensa, na tu věc rozprostraněnou, protože tenhle velký badatel a myslitel a filozof tak zastává ten názor, že celý svět můžeme rozdělit na to res cogitans, na ten myslící rozum a na res extensa, na tu nerozumnou hmotu. Jo? Takže Descartes na stranu té nerozumné hmoty za tu propast ku podivu dává všechny rostliny, všechna zvířata, prostě celou živou přírodu, a to res cogitans si rezervuje jenom pro člověka. Tak může to takto být. To, co křesťané vyčítají Descartovi, je právě to, že země už člověka nevede k nebi, že země už není kontemplace božího díla. To je ta myšlenka, kterou moc bych chtěl, aby tady byla zdůrazněna. Když se podíváte na nevím, třeba tam tu plastiku, možná kamera může potom zabrat. Absolutně netuším, kdo to udělal tady ve Vsetíně, ale co si se dozvíte důležitého o tom umělci? O jeho citlivosti, o jeho smyslu pro krásu, o tom možná, čím žil. Michelangelova pieta. Nemusíte znát vůbec nic o Michelangelovi, najednou se člověk dozví, jak to musel být jako neuvěřitelně citlivý člověk, jak to je překrásný. Je, do těch velkých uměleckých děl ti umělci dávají prostě sami sebe. Jo? Shakespeare, Romeo, Julie, wow. Jo? Všechny ty obrazy, které třeba si vzpomínáte, Zvěstování, Fra Angelika. A teolog by řekl jasně, i přírodu můžeme vnímat jako boží dílo, boží obraz, a skrze ten obraz se dozvím, co si důležitého o tom umělci. Jo? Úplně stejně, jak když se dívám tady na tu plastiku, přírodu můžeme vnímat jako místo, které Bůh dává člověku k přebývání, k ochraně. Tak tady máme toho Descartes. Descartes, citát, není žádného rozdílu mezi řemeslníkem, který udělá rozličné stroje, a mezi stroji, které postavila samotná příroda. Do auta liju benzín, aby to jelo, do psa liju granule, aby to jelo, ale v zásadě tam není rozdílu. A opravdu v tom 16. století se tady tohle dělo, pitvy zvířat zaživa, protože se nepředpokládalo, že to zvíře třeba cítí nějaké bolesti nebo podobně. Lití vosku a olova do cév, tepen a žil jenom, abychom viděli, kam to teče. Zvíře bylo považováno za to bet machine, za zvíře stroj, to, že z toho potom vznikne později to lom machine, člověk stroj, tak to už je potom jiný příběh. Tak tady máme toho Descartes. Tak, pojďme dál. Teď ten vztah k přírodě, no tak environmentální etika, kdybychom měli kratičce se podívat do, jsem stresovaný tady těmi hodinami, tak to začíná někdy v 60. letech 20. století, je to poměrně jako velmi mladý obor, když někdy mluvíme dneska o těch ekologických aktivistech nebo ekolozích, tak jenom připomeňme, že ekologie je naprosto seriózní odvětví biologie, jako je třeba entomologie, zoologie nebo botanika. Ekologie se zabývá vztahy mezi organismy a vztahy mezi organismy a prostředí, tečka. Jo? Potom ti ekologičtí aktivisté, to už jsou potom spíš opravdu jaksi aktivisté a mluvíme tedy o environmentální etice. Křesťanství po těch 60. letech zareagovalo s určitým odstupem. 1979 Jan Pavel II. Vyhlašuje svatého Františka z Assisi jako patrona ekologů, tak to byl jako první takový počin, pak v tom katolickém světě se říká, že ten první opravdu zelený papež byl až Benedikt XVI. A pak přichází ta zvláštní věc, že když je zvolený za papeže José Maria Bergoglio, Argentinec a jezuita, tak si dává jako svoje papežské jméno vlastně jméno představitele konkurenčního řádu, František
Františka, na svatého Františka, a píše potom Laudato Si 2015 a sám v Laudato Si papež říká, no já když už jsem se stal papežem, tak jsem jaksi si vědomě zvolil toto jméno patrona ekologů, protože chci ten svůj pontifikát tímto způsobem vést, což se Bergogliovi daří velmi dobře. Nečekal bych, že se vzedme tak obrovská vlna zájmu o ochranu přírody mezi křesťany. Stalo se, máme rok 2021, 6 let poté, a věci jsou mnohem a mnohem nadějnější, než bych si kdy myslel v roce 2015. Svatý František, patron ekologů. Poznámka, mnozí by velmi rádi ještě jako patrona ekologů tam ještě dali svatého Benedikta. Proč? František to je exaltovaný mystik, stigmata, káže ptákům, kolem všech svatých se pohybují zvířátka. To není náhodou. Jo? Snad o tom ještě bude řeč 34 minut. Kdy ten svatý Ratzinger, to má krásně řečeno, že Ježíš, je to jeden veršík z Marka, z Markova evangelia, je na poušti, žil tam mezi divokými zvířaty a andělé mu sloužili. Wow. Člověk, který je v míru sám se sebou a v míru s Bohem, tak se navrací rajská jednota. Najednou odvěký nepřítel člověka zvíře přichází a přichází ta rajská harmonie. Teď si člověk vzpomíná na všechny ty svaté, no tak svatý František, který káže ptáčkům. Když tam lidožravý vlk z Gubia žere lidi, tak František mu připomene jeho místo v ekosystému. Vlk poslechne a přestane konzumovat lidi. Z Jižní Ameriky. Martin de Porres, obrovskou spoustou zvířat obklopený. Svatý Kolumbán a veverky. Pravoslavný Serafím Sarovský a medvědi. Kdyby to byla jedna zbožná legenda, tak člověk pokrčí rameny. Ale ono je toho tolik, že si člověk řekne, no ono asi na tom něco je. Člověk, který je v míru se sebou, v míru s Bohem, tak najednou to kolem sebe šíří. Svatozáře svatých to není jen tak. Proč ten svatý Benedikt? Protože Benedikt žije nejenom na zemi, jako František, ale taky žije ze země. To jsou ti jeho mniši, kteří budou vysušovat bažiny, kácet lesy. Měl jsem možnost žít 6 měsíců v trapistickém klášteře v Sefon, což jsou vlastně potomci tady těchto benediktínů z roku 529. A to, co oni tam léta a léta dělají, tak to bychom dneska nazvali jako ekologické zemědělství. Ti mniši velmi o tom přemýšlí, jak zacházet s tou přírodou, aby to bylo celé v harmonii, dávno před Laudato Si a podobně. Takže Benediktovi mniši nás taky učí, jak vlastně žít nejenom na zemi, ale taky ze země, aby to bylo jaksi šetrné, dneska bychom řekli tedy ekologické. Takže tady to máme. Adama za úkol zahradu obdělávat a střežit. Tak, teď něco o té myšlence přírodě jako uměleckého díla. A toto prosím je opravdu jako důležitá myšlenka. Máme tady toho Augustína, který má ty svoje dvě knihy. Svatý Tomáš Akvinský ve 13. století řekl úplně stejnou myšlenku, že příroda je kniha a každý z těch druhů je kapitolou v té knize. V Laudato Si to máte úplně to samé. Každé zvíře je písmeno tady té knihy. Člověk vyjde tady za Vsetín do lesa a máte z toho duchovní cvičení. Skrze krásu přírody můžu zahlédnout, co si ze krásy Boží. Augustin říká, Bože, ty musíš být dokonalý, neboť ona příroda je dokonalá. Ty musíš být krásný, neboť ona příroda je krásná. Ale především, Bože, ty musíš být, neboť ona jest. No a to je ono. Dneska máme vozíčky na Marsu, které nám to velmi úspěšně fotí a dělají tam spoustu velice zajímavých věcí. Krajina Marsu je překrásná, když se člověk podívá na ty fotky NASA a podobně. Ale paradoxně, když projíždíte ty fotografie Marsu a potom se podíváte na fotografie naší planety, tak to je zázrak. My žijeme v daleko zajímavější krajině, než nějaká ta Tolkienovská Středozem nebo Luizovská Nárnie. Ta naše planeta, to je prostě botanická zahrada, která jako loď takhle sviští tím vesmírem, osvětlovaná sluncem, teď z toho visí z té paluby ty girlandy těch orchidejí, zpívají tady ptáci a podobně. My se nacházíme uprostřed zázraku. My tady v tomto žijeme. No? Hotovo. Svatý Pavel říká o Bohu, no v něm žijeme, pohybujeme se a jsme. A Jan řekne, on je láska. V lásce žijeme, pohybujeme se a jsme. V tomto jsme ponořeni. Skrze něho a s ním a v něm.
Jo? Najednou vnímáme tu podivnou krásu přírody, která by vlastně vůbec nemusela být krásná, mohla by prostě jenom být, mohla by být nějaká utilitární. A tak by člověk si řekl, tak dobře, tak máme ty západy slunce a zpěvy ptáků, tak možná jsme to dlouho slyšeli, možná to připadá hezké. Když se podíváme Hubbleovým teleskopem, já vůbec nejsem fyzik, já tomu nerozumím. A když tady tohle vidím, ty fotografie, první, co člověka napadne, je to, že v tom je nějaká absolutně hluboká estetika. Že nás to nějakým způsobem pozvedává dokonce, jak to říct. No, to je tady, to je nějaká galaxie. Toto jsou fotografie, už ti nespomínám, myslím, že stáhl z internetu, ale moje kamarádka Jindřiška, která tady tohle dělá profesionálně, tak mi nějaké poskytla, možná to jsou oni. Toto jsou prosím pěkně fotografie vnitřku buněk, takhle to vypadá uvnitř buňky. Je to pochopitelně artificiálně obarveno, ale jako by tam člověk vnímal, že to je prostě stejná ruka. Ta buňka, že to je jakási katedrála, vesmír, nebo jak tady tohle říct. No a potom, když se člověk podívá na Zemi a projdete se, tak já si myslím, že kdyby se až sem jednou třeba tím mimozemštění přistanou, kdo ví, jak to bude, takže první teda, čeho se budou divit, tak to jsou ty malé děti. No, teď my máme tu embryologii už dneska docela jako promyšlenou. Ano, když vznikne ta první buňka toho dítěte, ta zygota, spermie, oocyt a tak dále, zóna pelucid a všechny ty věci, my v podstatě tu zygotu máme do posledního atomu nějak jako zmapovanou. To teda málo která buňka je tak dobře prozkoumaná. Je to buňka. Pak se to rozdělí na 2, 4, 8, 16, 30, 64. Pak to začne nějak migrovat, ty buňky a tak. Pak se to narodí. A pak najednou my rodiče říkáme, jak je možné, kde se to v tom dítěti vzalo. To dítě bude jinak inteligentní, než jsem já, bude tvořit jiné umění, než tvořím já, bude jiným způsobem zbožné, než jsme my, jeho rodiče. My jenom s úžasem se na toto díváme, že tahle atomová energie prostě najednou vybuchne v tom novorozenci. Ano, narození Krista z Marie, to je teologický zázrak sui generis, ale narození každého dítěte, to, že to máme před očima, to neznamená, že ten zázrak je menší. Jo? Tady se dějí věci, které jsou pozoruhodné. Tak, no a my, ať chceme nebo nechceme, ať se hlásíme nebo nehlásíme k nějakému náboženskému systému, tak když začnou prázdniny, obětujeme velké množství peněz a času, abychom se dostali do té panenské přírody, do národních parků Argentiny, potápění se na korálových útesech, nebo aspoň tady do Jeseníku, nebo u nás tam dole do Národního parku Podyjí, ať jsme nebo nejsme příslušníci žádného z náboženství, protože zejména, aby tam nebyli lidi, aby ta příroda byla panenská a zdá se mi, že to je uvědomovaný nebo neuvědomovaný vzkaz autorovi, že to stvořil prostě hezky. Že nás baví se na to dívat, že v tom nacházíme jakési uspokojení a obětujeme čas i peníze, abychom tam mohli být, abychom se na to mohli dívat. Tak, máme tam ty zahrádky a tak, můžeme přeskakovat. Teďka, jestli jeviště nebo chrám, ekonomové by nám řekli, že příroda je to hřiště, citát Josefa Vavrouška, na kterém probíhají ty naše ekonomické aktivity. Možná by nám nějaký křesťan řekl, že příroda je jeviště, na kterém probíhá ten zápas o věčnou spásu. My už bychom řekli, že příroda není ani tak jeviště nebo hřiště, ale že to je spíš chrám. Když jdeme do kostela nebo do modlitebny nebo do sboru nebo do synagogy, tak je to místo, kde se snoubí Bůh a člověk. Jo? My katolíci, když přijímáme eucharistii, no tak nekonzumujeme pšenici a hrozny, ale chléb a víno. Je to plod země a plod lidské práce. Kostel je taky příroda, ale taky ta lidská práce. A když máte jenom přírodu, tak tam se můžeme opravdu cítit jako v katedrále, jako v chrámu. Teď tady cituji Johna Waltona, protestantského vynikajícího teologa, který říká, no ano, chrám to je vždycky určitý model kosmu. Jo? Kdy se protíná časnost s věčností, kde se řeší problémy, taky třeba ty egyptské chrámy byly místa, kde sídlili bohové, jak jinak. Jo? A můj kostel svatého Tomáše v Brně, kde jsem vyrůstal, pochopitelně na té kopuli, na tom stropě tam byly hvězdy, aby to připomínalo nebe a i v mém současném kostele v Lechovicích na stropě jsou výjevy z nebe.
Je to jakýsi model vesmíru, celý tady toto. Walton má docela odvážnou myšlenku, že kdyby tady ten herodovský, ten chrám za Herodovy doby židovský, kdybychom ho obrátili o 90 stupňů, no tak je to totéž. Tam úplně nahoře je ta velesvatyně, vejdeme tam, tam máme vpravo i vlevo to moře a podobně, takže i tady můžeme vnímat jakýsi model chrámu. Tedy příroda je boží chrám, a nebesa vypravují o boží slávě, dílo jeho rukou zvěstuje obloha, den dní o tom podává zprávu, noc noci sděluje poučení. Britský rabín Jonathan Sacks, nedávno zesnulý, říká, nebesa nespekulují, zda Bůh je nebo není, neboť nebesa nejsou absurdní. Nebesa vypravují o boží slávě a dílo jeho rukou zvěstuje obloha. Pokud člověk je v tichu, tak slyší nebesa, jak vypravují o boží slávě. Théa de Chardin, filozof, teolog, antropolog taky, tak říká ano, má tu představu svaté hmoty, to pro nás katolické křesťany není úplně tak jako příjemné, ale Chardin neuvěřitelně rehabilitoval hmotu a on je spíš básník než teolog a spíš básník než přírodovědec, ale chápejme to jako poezii, tu jeho představu svaté hmoty, kde Chardin říká, že kdekoliv to může, tak z té hmoty vybují život. Toto je prostě vlastnost hmoty a má tu překrásný hymnus na hmotu, kdekoliv to jde. Tak, tady máme už toho vzpomínaného Augustína, který nám dává ty dvě knihy k poznání Boha, Bibli a knihu přírody, o něm jsme mluvili. Tady si dovoluji dát ještě citát jednoho velkého učence Bernarda z Clairvaux. Kdyby prosím pěkně toto řekl nějaký jurodivý poustevník, no tak můžeme pokrčit rameny, ale toto říká polyhistor dobový, jako muž, který obsáhl znalosti své doby, který taky radil králům a podobně, který dneska bychom řekli, že to byl jako opravdu jako intelektuál. A Bernard říká, jo, v lesích můžeš nalézt víc než v knihách, stromy a kameny tě naučí věci, o knih ti nepoví žádný učitel. Toto je jeho kolega, pravoslavný Josef Hezichasta z hory Athos, první polovina 20. století, úplně stejná myšlenka. O Bohu svědčí a vyprávějí mlčenliví teologové, překrásné skály a celá příroda. Každé stvoření s tím hlasem nebo bez hlasu chválí Boha. Tak, dokonce tam potom říká, jeden svatý poslal učedníka se vzkazem, aby ptáci zmlkli při čtení půlnočnice a oni odpověděli ptáci, mějte strpení, dokud neskončíme jitřní. Ptáci se taky modlí. Tak, dobrý. Stvoření žebřík, po kterém jdeme nahoru ke stvořiteli, svatý Bonaventura. Stvoření je žebřík, skrze který se dostáváme až ke svému stvořiteli. OK. No, tak, kontemplace se prohlubuje tím víc, čím víc cítíme práci Boží milosti uvnitř našich srdcí, to určitě ano, ale také čím lépe se učíme setkávat se s Bohem v okolních tvorech. No, tak, svatý Antonín, takových citátů najdeme spoustu. Má kniha je stvořená příroda. Kdykoliv zachci, mohu v ní číst Boží slova. Obrovský mystik, svatý Antonín Poustevník. Tak. No a zakladatel křesťanství nám neřekne nic jiného. Říká to v tom řeckém originálu v imperativu, pozorujte nebeské ptactvo. Dívejte se na polní lilie. Takže s určitým humorem pro katolíky můžeme říct, když se chystáme ke svátosti smíření, no měl bych zapřemýšlet, jestli jsem dostatečně sledoval havrany a vůbec nebeské ptactvo a jestli jsem dostatečně nazíral polní lilie, pokud ne, možná bych to měl vyznat jako hřích. Dívejte se, dělejte to. No? Kontemplujte přírodu. Tak, teď jednání člověka a stav země jsou spolu spojeny. My to, křesťané, možná už takto nevnímáme, zase vycházím z katolického prostředí, kde ta spovědnice je prostě tam někde vzadu v kostele, kde se člověk spovídá a tak si třeba můžu říkat, říkám to šeptem a vlastně ostatním lidem moc do toho nic moc není. Skrze kněze Bůh odpouští člověku hříchy. Židovství to vidí úplně jinak. Stav přírody a stav mysli člověka jsou spolu absolutně spojeny. My to známe velmi dobře z Písma svatého. Adam s Evou, vyhnání z ráje, a Hospodin Bůh říká Adamovi divnou věc, kvůli tobě nech tě země prokleta. A my čtenáři bychom chtěli říct, ale přece jsem nic neudělala. Země přece za nic nemůže.
ale jednání člověka a přírody jsou spolu spojeny. Kain zavraždí Abela. Dávno ještě není desatero, to přijde až v knize Exodus, ale Kain ví velmi dobře, na to nepotřebuje desatero, že se stalo něco zlého. Protože kdyby se nestalo, tak Kain by řekl, já jsem zavraždil svého bratra Abela. A Kain odpovídá, jsem snad strážcem svého bratra. A Bůh na to odpálí smeč, prolitá krev tvého bratra křičí ke mně ze země. Země má nějakou sociální senzitivitu. Země není jenom matérie, po které my chodíme nebo šlapeme. Prolitá krev tvého bratra křičí ke mně ze země. Takže hřích je nejenom proti Bohu, ale taky proti člověku. Switch do křesťanství, marnotratný syn se vrací a říká, otče, zřešil jsem proti Bohu, ale taky proti tobě. Protože jsme spojené nádoby a můj hřích je nejenom porušení těch vláken mezi mnou a Bohem, ale porušení taky té sítě mezi mnou a vámi a wow, porušení těch vláken té sítě mezi mnou a celým stvořením, celou přírodou. Izajáš říká taky, Hebrejové špatné věci dělají, prostě hrozné věci. A důsledek? Bude truchlit mošt, vadne vinná réva, všichni jejich srdce se raduje, budou vzdychat. Hotovo. Naši vinaři na Jižní Moravě, když se jim neurodí, tak už to neříkají, že to je díky třeba nějakým hříchům nebo podobně. Ozeáš je ještě ostřejší, taky všechno špatně. Kletby a přetvářka se rozmohly. Krve prolití stíhá prolitou krev. A důsledek? Země truchlí, chřadnou obyvatelé, polní zvěř a nebeské ptactvo, hynou mořské ryby. Hotovo. Já jsem z Brna, ne, tak člověk zhřeší a kapři v brněnské přehradě leknou. Hotovo. Jo? Jednání člověka a přírody jsou spolu spojeny. No a tady máme opak. To je text Ratzingera, který říká, ano, Ježíš na poušti žije mezi divokými zvířaty. Pak je tam ta krásná věta, která nepatří do této přednášky, ale moc rád ji řeknu, a andělé mu sloužili. Tvor může utěšit svého tvůrce. Po druhé se s touhle figurou setkáme na závěr Ježíšova příběhu, Getsemanská zahrada, padla na něj hrůza a úzkost, krvavý pot, tu se objevil anděl z nebe a posiloval ho. Tak pokud mohou tvorové utěšovat svého tvůrce, tak my teda taky. My jsme taky stvoření. Takže i člověk může utěšovat Boha. Zvláštní myšlenka. A už jsme mluvili o tom, že Ježíš žije mezi divokými zvířaty a andělé mu slouží. Tak co tedy říct pro křesťanství, než přijde ten důležitý závěr? Tak stvořený svět není ani jeviště, je to spíš chrám, je to boží dílo a jako takové se o něho máme starat. Jeden židovský apokryf to říká geniálně. Bůh stvořil rajskou zahradu, která tam provádí Adama a Evu a říká jim, starejte se o toto s pečlivostí. Podívejte se, jak je to krásné, sofistikované, to stvoření, ty stromy a všechny ty ryby a ptáci a tak. Když vy to zničíte, po vás už nebude stvořený nikdo další, kdo by to dal dohromady, kdo by to napravil. Jo? Pokud chápu stvoření jako chrám, jako boží dílo, no tak pak se k němu musím tak chovat. Jo? Nemůžu přijít domů a demolovat nábytek naší domácnosti, který rodiče s takovou láskou koupili, smontovali, dali nám k používání a nemůžu demolovat stoly a židle a vykládat rodičům, jak je mám rád. Nemohu demolovat zařízení této planety a vykládat Bohu, jak ho mám rád. To prostě nejde. Jo? A svatý František, patron ekologů, to říká krásně. Ano, my jsme tady ta rodina bratří a sester. A František potom mluví o těch malých bratřích a sestrách z naprosto průzračné logiky křesťanství, kdy možná znáte všichni tu ukazovací písničku, kdo stvořil kvákající žáby, píchající ješky, kopající koně, etc. Náš otec Bůh. Jo? Takže František říká, jasně, to jsou ti naši malí sourozenci a z etiky nebo z důvodu odpovědnosti nejstaršího sourozence my se o ně máme starat. Ano, my jsme bratři a sestry, ale to neznamená, že zvířata jsou věci. Jsou to naši malí bratři a sestry. Takže ani bez uzné rabování, ani uctívání a konec konců Bůh říká, země je má. Ten, kdo je landlord, tak to je Bůh sám. Člověk tady je opravdu jenom tím stevardem, tím hospodářem, šafářem.
říká Hana Librová a podobně. Takže už jsme mluvili o tom, že Bible odmítá zboštit člověka a odmítá taky zboštit přírodu. Můžete s tím souhlasit nebo nemusíte, říká se, nebo ekologové to říkají, že ono opravdu, když odejde každý další nějaký tvor, když je vyhuben nějaké další zvíře nebo pomine nějaký čmelák nebo rostlina nebo tak, tak ono to trochu umenšuje boží sebezjevení se člověku. Jo? Je to jako kdybych měl tu galerii těch krásných obrazů, no a nějaké obrazy mě zhořely. A nenávratně, to už nebude nikdy. Jo? Ty naše děti už neuvidí boží krásu skrze tady delfínovce čínského například a dalších. Tak, Laudato Si, krátce o té encyklice, ale vy už je pravděpodobně znáte. Papež František, když tady tohle napsal, ten obrázek je tady docela důležitý, tak většinou papež píše encykliku vlastně pro ty svoje biskupy. A papež tady explicitně říká, já to chci napsat pro všechny lidi dobré vůle, mě nezajímá, jestli to jsou křesťané, židé, muslimové, ateisté, agnostici, nebo jak se kdo definuje. Píšu to pro všechny lidi dobré vůle a když encyklika byla představena ve Vatikánu, tak parta lidí, která ji představovala, byla zřejmě velmi pečlivě vybrána. Posuďte sami, ten vlevo chlapík nahoře, to je Jan Ziziulas, pravoslavný metropolita z Pergamonu, pravoslavný běloch. Vedle něho sedí Peter Turkson, černý katolický arcibiskup z Afriky, z Ghany. Tady ten chlapík, co je dole, běloch, co se opírá o tu bradu, tak to je Joachim Schellnhuber, šéf důležitého klimatologického panelu, vyznáním ateista. Vedle něho je Američanka asijského původu Caroline Wu, která je šéfka nějakého katolického misijního díla. A pak tam ještě máme na asi dalším obrázku, někde bude Valérie Martano, to je tam úplně nejvíc vpravo, to je italská učitelka. Takže máme tady muže, máme tady ženy, máme tady lidi různých kontinentů, máme tady pravoslavného ateistu, máme tady katolíky. Jen proto, že ten text je tady určený pro všechny. Ta hlavní myšlenka, nechme tomu ten jeden obrázek, je to, že berte nebo neberte, člověk má ty svoje odpovědnosti. První odpovědnost je vůči mně. Můžeme si klidně říct, že to je odpovědnost Adama. Jo? Jak pracuji se svým časem, jak se sebe vzdělávám, jak moc času třeba trávím na sociálních sítích, jak moc využívám těch 24 hodin, které mám každý den, jak já žiji. Druhá odpovědnost je moje odpovědnost vůči vám. To je odpovědnost třeba Kaina. Jo? To znamená, to jsou ty přikázání desatera, řekněme 5 až 10. Připomeňme, že desatero je velmi zvláštní, na rozdíl od třeba českého právního systému. Desatero nejenom definuje, co by se dělat nemělo, ale ku podivu se taky zabývá tím, že říká člověče, dej si pozor na co myslíš, o čem přemýšlíš, nebudeš závidět, nepožádáš manželky ani statku jeho, blížního svého, dej si pozor na to, co si dovoluješ, aby ti teklo a kolovalo v hlavě. Takže to je ta druhá odpovědnost. No a třetí je vůči Bohu. Kolik času věnují modlitbě? Jakým způsobem třeba kolik času věnují božímu slovu a podobně. No a papež tady říká vlastně myšlenku, kterou taky teologové už říkali dávno, už v těch 60. 70. letech, že člověk se může neeticky provinit nejenom na zemi, ale taky vůči zemi. Že země je nějakým naším dalším etickým spoluhráčem nebo protihráčem a uvidíme, že o pár let později papež bude definovat ten takzvaný ekologický hřích, tedy že všechno je spojeno. Tak, mezi chudé patří i naše devastovaná země. 10 minut. Pojďme na to. Jaké jsou výhody křesťanství, co týče ekologie? Dneska je kolem toho obrovský ohňostroj různých debat. No, připomeňme, že politika ze své definice, ono to asi nejde udělat jinak, prostě politika je krátkozraká. Všichni politici včera chtějí vyhrát říjnové volby a kdo je teda úplně jako jasnozřivý, tak třeba myslí o ty 4 roky dopředu. OK, jo? Ale to je málo. Jo? Ta příroda myslí v cyklech. Jo, co týče, mluvil s ochranáři na Šumavě, oni říkali, pokud se ti ministři životního prostředí mění jako ti apoštolové na orloji, tak ten ministr udělá nějaký zákrok, ale jestli to bylo dobré nebo špatné, jo, to my poznáme nejdřív za 40 roků. A to už nebude ani ta strana, za kterou ten ministr kandidoval. To bude všechno jinak.
Jo? A nemáme tady nějakou organizaci nebo organismus, která myslí v dlouhodobých perspektivách, která pořád hlásá totéž, ať je tady feudalismus nebo kapitalismus nebo komunismus nebo tak, a která není poplatná času. Někdy nám to tak může, nás to může trápit, říkáme, církev je nemoderní nebo podobně, no ale možná je lepší, aby křesťané byli dneska atakováni za to, že jsou nemoderní a že teda jaksi nepodléhají tomu to dechu doby, než abychom za 50 let byli obviňováni, že jsme příliš se kamarádili s tím duchem doby. Že to je obrovská výhoda křesťanství, že myslí ve velmi a velmi dlouhodobých perspektivách. Za druhé, křesťanství nám říká nejenom šetrnější technologie, ale ta změna životního stylu. No, kolem toho je taky jako velká debata, kdy říkáme ano, my musíme zaprvé udělat šetrnější technologie. To vidíme dneska úplně online v přímém přenosu, to znamená ne žárovky, ale ledky, ne auta na benzín, ale elektromobily, ne hnědé uhlí, ale větrníky, etc., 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 což je naprosto správné a dobré, to je naprosto v pořádku. Říká se ten obraz, že to auto jede k té propasti a všechny tady tyhle šetrnější technologie zpomalí rychlost toho auta. Pán Bůh zaplať za to. Ale to, co je důležité, je zastavit a dát zpátečku. Změna životního stylu. Nemáme tady nějakou skupinu lidí, kteří říkají znovu a znovu, že věci, které jsou důležité, nejsou věci, že štěstí člověku nepřinese to, když se obklopím kruhem z věcí, ale že štěstí člověku třeba přinesou přátelé nebo vztah k Bohu třeba a takovéhle záležitosti. Najednou křesťanství tady má hodně a hodně co říct a řekl bych, že křesťanství tady má zatím ne zcela využitý obrovský evangelizační potenciál. A za další tedy vesmír vnímá jako svátost, jako to chrám, jako místo, který stvořil Bůh. Ono to není tak jednoduché vyargumentovat, proč bychom vlastně měli přírodu chránit, ale to je už jako jiná přednáška. A křesťané to ví velmi dobře, protože stvoření je Božím dílem, hotovo. Jo, tak to je ten důvod, ta etika nebo ta odpovědnost nejstaršího sourozence. A za další, křesťanství vždycky, vzpomeňte si na 25. kapitolu Matouše, kdy Ježíš říká těm, co budou spaseni v nebi, ano, pojďte požehnání mého otce, hladověl jsem, dali jste mi najíst, žíznil jsem, dali jste mi napít, byl jsem na cestách, ujali jste se mě, nahý, oblékli jste mě, ve vězení přišli jste za mnou, nemocný, navštívili jste mě. Odtud obrovská citlivost všech křesťanů vůči marginalizovaným, domoví důchodců, mentálně nemocní, pomoc Haiti po zemětřesení, veškerá charita. Tam patří i ta péče o ten život, který třeba ještě nebo už se nemůže bránit, potraty, eutanázie, tady tahle agenda a podobně. To znamená, křesťané mají ve své DNA tu citlivost vůči lidem na okraji. Říká se, kdo je víc ve středu, kdo je s Bohem, tak je daleko citlivější pro to, co je na kraji. Takže toto je velká výhoda křesťanství. Malí bratři a sestry. Tak můžeme přeskočit, tady máme Jana od Kříže, protože uspokojení srdce se nenachází ve vlastnění věcí, nýbrž v určitém obnažení se od nich a v chudobě ducha. Svět Laudátosí už já jenom krátce řeknu, protože už si chci nechat čas na ten závěr. Papež potom vyhlašuje dobu stvoření, končí to 4. října, to je svátek svatého Františka z Assisi, a teď je už docela hodně nápadů, co by se v tomto dalo dělat. Papež potom v té takzvané panamazonské synodě, na kterou dneska nezbyde čas, definuje ten ekologický hřích proti našemu společnému domovu a říká, že to je jednání nebo opomenutí jednat namířené proti Bohu, proti svému bližnímu, proti komunitě a nebo proti přírodnímu prostředí. Takže ekocida. Překládám teda takto já. Tak dokonce k tomu byla brožurka, to připravili protestantské církve velmi, velmi dobře, různé návrhy, co by se dalo udělat, ekologický růžen, rozjímání v přírodě a podobně. Přeskakujeme dál, jenom že tady tohle existuje, doba stvoření a podobně. Toto je jen takový jako návrh, co se dneska děje. Jo? Tak tam nějací zájemci o kosení luk uspořádají kosení folklorní kosení, hraní tam nějaká cymbálka, ale pozvou tam toho kněze nebo toho kazatele, aby jim to požehnal, aby tam odsloužil mši svatou. No to je fantastický tady toto.
Jo? Najednou, a to neorganizují křesťani, to organizují lidi, kteří žijí v přírodě, jsou citliví a řeknou si, ono by to bylo dobré, aby nám to tam třeba někdo požehnal nebo se pomodlil. Mladí lidé, kteří vůbec nemají nic společného s církevní hierarchií, najednou si udělali stránky Laudato Si a najednou ono to jde ze spoda, ty věci. To nejde zhora, ale najednou prostě mladí lidé si takhle udělají webovky a dělají spoustu velice užitečných aktivit. Větvení je taková parta lidí, kterou zhodou okolností znám, kteří kupují stromky, domluví se se starostkou obce, podél cesty se každému novorozenci z toho roku v té obci vysadí strom, ten strom vysadí tatínek, kněz, kazatel to požehná a je to synergie mezi obcí, mezi intelektuálními vysokoškoláky z města a místními obyvateli té obce a najednou všichni najdou společnou řeč, všichni si najednou rozumí a všichni pochopí, že ta příroda, ve které ti žijí a ti tam přijedou, tak je cosi důležitého, cosi podstatného. Stromové kaple dneska taky začínají vysazovat jako místo pro meditaci, kontemplaci, či jak tady tohle říct. V Brně máme tu nadaci partnerství a tu Boromejskou zahradu. Už to nechám být. Tak, teď to, co mě nejvíc leží na srdci, to jděte do celého světa. Máme poslední 4 minuty a toto je to asi nejdůležitější, co bych dneska rád řekl. Já mám dojem, že dneska tady ty věci začínají. A že pokud člověk čte v novinách, v médiích, v televizi, že Evropa se stává víc a víc ateistickou, že to není pravda. Že ano, organizovaná náboženství, církve, dobře, tak tam můžeme vnímat odliv, ale najednou lidé prostě hledají spiritualitu, hledají Boha. A podíváme se, kde Marek říká, nebo Ježíš říká Markovi, jděte do celého světa a kažte evangelium všemu stvoření. A opravdu lidi půjdou, František bude kázat ptákům a Bonaventura potom rybám a většina teda lidem, většina evangelizátorů. Tak pojďme dál. No, tady tuhle tabulku vám chci ukázat. On to úplně není vidět, já vám to převyprávím. Santiago de Compostela, ne? Poutní místo. Tak v roce 1900 bylo registrovaných poutníků asi 90. 1990, o 90 let později, bylo registrovaných poutníků 4900, mám dojem, že 18, méně než 5000. Pak se něco stalo a nikdo neví co. 2005, 93 tisíc registrovaných poutníků. O rok později už to přeskočilo na 100 tisíc. Poslední údaj, který mám před covidem 2019, 347 tisíc a nějaký drobný registrovaných poutníků. Spousta vysvětlení. Paolo Coelho o tom napsal knížku. Dobrý. Každý, kdo šel Camino, tak o tom taky napsal knížku. Nebo aspoň udělal nějaké přednášky o tom Camino. Taky dobrý. Ale když se podíváte na ty španělské stránky, tak najednou zjistíte, že to nejsou jenom ti religiosoví otros, a že to jsou zejména ti otros. Lidi, kteří nemají s náboženstvím nic společného. Manažeři, kteří si jdou vyčistit hlavu. Lidi po rozvodu třeba. Jo? Najednou jako ta Evropa, jako by to byly ty migrující stáda, které prostě cítí tu vodu. Jdou a jdou tou přírodou, možná se trochu modlí, možná ne, končí to tam někde v katedrále, kde je studna živé vody. Najednou je obrovská vlna zájmu o spiritualitu, o náboženství. Jo? To, co předpovídal papež Jan Pavel II. 1990, že přichází to jaro církve, tak tohle my máme. Jo? Když se v katolických novinách ptali v nějakém rozhovoru mě, co máme dělat, abychom oslovili ty lidi zvenku, jak stavět ty mosty, odpověď, není potřeba stavět mosty. Lidi se brodí odevšad a jejich víc a víc. Takže toto. No a potom, že evangelizace, to opravdu není nábor nováčků. Evangelizace, to jděte do celého světa, to není to, že my, kteří víme, něco říkáme těm, kteří neví. Moje definice evangelizace je to, že evangelizace je položení pár oblázků kolem pramínku. Všichni to máme v sobě. Všichni to vidíme v přírodě. Augustin říká, pozdě jsem si tě zamiloval, krása tak stará a přece tak nová. Já jsem tě hledal venku, ale ty jsi byl uvnitř. A Pavel říká na adresu všech lidí, copak nevíte, že vaše tělo je chrámem Ducha Svatého a že ve vás sídlí Bůh. Marnotratný syn šel do sebe a řekl si, kolik nádeníků mého otce má nadbytek chleba. Šel do sebe. Terezie z Avily píše Hrad vnitru. Poutník se uprostřed 7. komnaty Hradu vnitru setkává s Bohem, ale Hrad vnitru je lidská duše.
Evangelizace je jenom položení pár kamínků kolem toho pramene, který zurčí v každém člověku. Není to nábor abonentů. Je to spíš ukázání člověku, kým je. Sportovní oddíly provádí nábor nových členů, ale my ne. Tak, poslední slide, máme 25 vteřin. Zdraví je celistvost. Dneska aspoň tady ten jediný slide z biologie. Ano, my jsme se už naučili, že to není jenom tak, že to tělo člověka je to bitevní pole, kde ten zkušený internista prostě bojuje proti té bakteriální nákaze nebo tak. Najednou psychosomatici řekli, že tou jednotkou je rodina a že člověk taky má nějakou psyché a že někdy nemoc může být reakce na nějakou životní situaci nebo útěk z nějaké životní situace. Takže najednou rodinný lékař se musí podívat, jak třeba vypadá to rodinné prostředí, protože hodně se dozví o nemoci skrze to rodinné prostředí. Ano, dobrý lékař léčí nemoc, vynikající lékař, ten léčí pacienta. A do toho přichází další, kteří říkají, no dobře, ale nelze žít zdravý život na toxické planetě. Do toho najednou díky epigenetice a mikrobiomu a podobně patří i to širší prostředí, zdraví, health, whole anglicky, anebo holy, celek, anebo svatý, francouzsky saint, zdraví, saint, svatý, španělsky sano a santo, zdraví, svatý, tedy najednou zdraví je celistvost. Jo? Abych byl zdravý, tak nemůžu žít na toxické planetě. Závěr, Zemi potřebujeme ze dvou důvodů, aby nás živila, ale aby pro nás byla cestou k Bohu. Ani bezuzné rabování, ani zbožťování. Bytí člověka na zemi není biologický fakt, ale dar. Bytí člověka je úkol. Stvoření je jeviště, je to chrám a tak, jak říkají všichni papežové, ekologická krize je krizí spirituální. Děkuju mnohokrát za pozornost.